poslankyni Matušovskou a připraví se pan poslanec Koubek. Děkuji, pane předsedo, kolegyně, kolegové, vážený pane nepřítomný ministře. Nedá mi to a musím jako poslankyně za Pardubický kraj otevřít znovu problematiku bývalého dětského výchovného ústavu. Proč jste občanům města Králíky dával před konáním referenda, ve kterém lidé odpovídali na otázku, souhlasíte s tím, aby v areálu bývalého dětského výchovného ústavu v Králíkách zřídilo Ministerstvo spravedlnosti ženskou věznici s dohledem? Dával naději, že si sami mohou rozhodnout, když jste nejen věděl, že i tak jste konal, že věznice bude tak jako tak. Narážím na převod budovy na vězeňskou službu. Nepřipadá vám, že jste svými prohlášeními podvedl a udělal si legraci nejen z vedení Pardubického kraje, samosprávy města, které na konání referenda vynaložilo ze své poklady něco přes 100 tisíc, které mohli využít pro obyvatele města Králíky? Jak mají tito lidé věřit ministrovi vlády České republiky, který je ve svých výstupech schopen popřít sám sebe i to, co veřejně řekl? Děkuji. Také děkuji. Prosím.